Kde? Ano. Já jsem říkala, ať si vezme klíče. Ale no, nevyváděl. Zapomněla se. Pořád si ho opakuju, ať si vezmeš klíče a klíče. Máš už domácí úkoly? Jo. Tak mi ukaž. Nepotřebuju. Proč ti mám ukazovat, když je mám hotový? Ukaž mi je, ať je podepíšu a ukaž mi OK, jako... stala jsem to na mobil. Budeš mít zabavený mobil, jestli mi to nevypadá. A ty budeš mít zabavený dáma. Nešli. Máš zaraka na sebe. A ty máš za raka mi rozkazovat. No dobo? Ve škole. No to tak. Děti, máte všichni domácí úkoly? Jo. A vy máte opravené sešity? Mám i jiný takový, že já musím opravit sešity. A já mám zase jiné domácí úkoly od jiných učitelek. Omluvte mě, někdo mi volá. Ano? Přestávka. Jo. Ale až zítra. Tak jo, Ferry, ale kdy bude? Cože? Kdy bude ta párty? Jo, OK. Tak jo. O půlnoci jsem tam. Čau. Hodina. Nastavu si budíka. Na přestávku. Čau. Nachystám si budíka na přestávku, jo? Dám si se ta slovíčka. Abyste se naučila jiná náhodná. Já jsem hodná. To vidím, to jste se znala to ptala. Jste hodná. Ale vy jste se měli naučit to. Podívej, mě přestávka na škole, to nezabírej. Doma. Kde jsi byla? A proč je poznámka na webu? Na webu? Jo. Ty snad chodíš na můj notebook? Ne, ale na webu je poznámka na škole online, je, že tam máš poznámku, že jsi mobila. A ty jsi na ní dívala? Jo. Nezapomněla, že se nám dostat na můj notebook? A ty se máš dostat, když budeš mít poznámku. A na to se dělá zeptat, kdy už jsem ji dostala. Dobrá, jdu spát. No. Máme. Děkuju, uslyším, čau. Dáme, pojď sem, ty zůstaneš pěkně doma. Já jsem si říkala, ale zůstanu doma. Ale ahoj. Jak to máš, přišla jsem. Dobře. To tvoje máma. Zase rádová? Ne, byla v pohodě. Jako kráva, když leží stejně. Tak je kráva na seru. A co ty? Au. No moje máma si hraje s tímhle obojkem. Je to nějaký pes? Jako kdyby si chtěla ušklitit. Tak čau příště. To už je 6 hodin, čau. Čau. Tak tohle byl první díl Bela komiksu s mojí sestřeničkou. Jmenuje se Terka. Ahoj.